Call and All Junglist. Už tenhle pátek v Krosu. Pravidelná party Junglist Call jde tentokrát do historie a přináší hned dvě zásadní jména. Na horní stage se poprvé v Čechách představí pravotec hardcoreu Slipma. Spodní stage bude řídit legenda londýnské jungle scény Nicky Black Market. Oba pány doplní ty nejlepší z domácí scény, včetně Shina a Dade z Garden City Elders. Prvních 150 návštěvníků má na kase mixtape zdarma. Do 9 prolezete zadarmo, potom jen za kilo. Junglist Call v Krosu s Nicky Black Marketem a Slipmapem. Už v pátek. www.crossclub.cz